Tak ahoj, já jsem Vláďa Smitka z Lintu, jen tak rychle. Lint je ve skutečnosti PPC agentura, ale děláme spousty zajímavých nástrojů, jako je PPC robot nebo marketing miner. Já sám osobně jsem specialista na infrastrukturu a řeším hodně výkon a bezpečnost webů a jsem taky organizátorem WordCamp Praha. Tak, jdeme na moji přednášku o kašování. Uh, proč jsem si tuhle přednášku připravil? Je to proto, že na spoustě diskuzí na, na Facebooku a tak, tak jsou podobné témata. Uh, kdo si myslí, že ta rada je dobrá? Jeden, dva, pár lidí, jo? Tři, super. Uh, tak se na to podíváme, jestli je to opravdu tak. Jo, Tak, začneme asi tím, co je to keš. Já jsem na to našel zajímavý instruktážní video, tak se ho teďka pustíme. Jede? Nejede? USB lednička k počítači. Tato USB lednička usnadní život všem, kteří si chtějí u počítače vychutnat studené pivo nebo jiný nápoj a nechce se jim běhat nebo to mají daleko do velké ledničky. V této sympatické malé USB ledničce můžete pohodlně schovat třeba plechovku nebo skleničku a nápoj tak zůstane pěkně východ. Myslím, že stačí. Tohle video přesně ukázalo to, k čemu keš je. Jde o to, že abyste nemuseli nějakou náročnou operaci, jako je chodit do ledničky přes celý barák, tak abyste ji nemuseli dělat, tak vám to umožní udělat lokálně. Tak, takže to by bylo instruktážní video. Obecně teda hlavním výhodem, proč kešovat, tak je to, že vy nemusíte dělat nějaký náročný operace a tím silně zvednete třeba výkon vaší aplikace. Nevýhoda je to, že musíte řešit aktuálnost dat a ne vždycky se vám hodí, když prostě někdo dostane x dní za zakešovanou variantu stránky, takže musíte řešit neplatný data, tomu se říká invalidace, což je největší a nejtěžší problém všech kešovacích metod. Tak, já na jedný z předchozích přednášek tak jsem cache vysvětloval tady tímhle s tím obrázkem Cibule, protože cache není jedna věc. Cache se může skládat z několika z několika vrstev. Máme už cache prohlížeče, cache je taky nějaká třeba stránková ve WordPressu, pHP má svůj cache, WordPress má nějakou svůj cache. Můžete použít další kešovací nástroje, anebo po cestě můžete použít nějakou proxy na cache. Tak, protože to je hodně tak si jednotlivý tyhle metody trochu projdeme a vysvětlíme si, k čemu jsou dobrý, v jakých případech se hodí a v jakých případech jsou naopak úplně moc efektivní. Já vlastně můžu použít klikr, super. Tak, cache prohlížeče. To je taková ta nejjednodušší věc, ta nejjednodušší cache, kterou ovlivňujete prakticky pouze jenom hlavičkou, kterou posíláte v HTTP odpovědi. Takže pro její aktivaci vám stačí tady ten kousíček kódu do hotacesu, a je to taky tenhle ten kód, třeba takovej, který, když si stáhnete různý booster pluginy a super performance enhancery, tak vlastně ten plugin většinou tam šoupne jenom tenhle ten, uh, jenom tenhle ten kousek kódu do hot accessu. To se vám můžete dát sami bez problémů ručně. Tak. Co se stane, když tady tyhle ty expert z hlavičky na tom webu nemáte a ty vaše zdroje nemají? Neznamená to, že ten prohlížeč přestane prostě všechno kešovat a bude při každé příležitosti všechny zdroje znovu stahovat. V tom případě, když tam nemáte, tak nastoupí nějaká heuristika, heuristika prohlížeče, která je podle RFC definovaná takže je to vlastně uh, teď minus za tu poslední modifikace lomenu deseti, to znamená, desetina času stáří souboru. Takže když vy vydáte článek, uh, když jste ho vydali, vydali před deseti hodinama, je tam nějaký obrázek tak vlastně prohlížeč ten obrázek drží v cache jednu hodinu. Takže když vám ten návštěvník po hodině a půl přijde znovu na ten web, aby se podíval, aby si dočet ten článek, něco takového, tak se mu to stáhne znovu. Z tohoto důvodu je fajn si tyhle hlavičky vždycky ručně ohlídat a ručně si je nastavit podle potřeby. Tak, další na cestě je nějaká proxy cache. Tam může být na několika cestách, celé cesty od prohlížeče k tomu serveru. Může být už třeba na vaší, ve vaší síti. To používají většinou velké firmy. Dneska už to tolik neprčí, protože internetové linky jsou rychlí a tak je většina provozu na Https. A kdyby chtěli tu lokální cache na vstupu do vaší korporátní sítě dělat, tak musí to Https nějakým způsobem dešifrovat a koukat, na co vlastně vy koukáte, což už se dneska moc nenosí. Další poměrně hodně známá cache, tak je přímo na cestě, někde mezi, na té půlce té cesty, to může být třeba Cloudflare. Cloudflare je služba, která vlastně třeba vaše všechny dotazy, které tam posíláte, tak zakešuje třeba obrázky nebo statické soubory u nich na serverech, na rychlý lince, takže když ten návštěvník znovu, no už máte hodně návštěvníků z různých koutů světa, tak vůbec se nedostanou k vašemu serveru a všechno se vrátí už z těch uh, serverů, který ten Cloudflare má různě po světě. To se zkrátí cesta od návštěvníka k vašemu serveru. Pak, uh, když máte už nějaký vlastní server, tak ten server nebo váš weboster, tak může mít taky nějakou cache tam nasazenou. Dneska jsme tady měli zrovna denník N, uh, kde používají Varnish, což je cache, uh, která vlastně ještě před tou infrastrukturou je poměrně chytrá, umí spousty věcí, když vám stačí hloupější, jenom to mít zakešovaný, tak například webový server Nginx v sobě taky nějakou keš má. Tak, první otázka. Pomůže mi Cloudflare, i když mám lokální web? Samozřejmě, provedl jsem pro vás nějaký měření. A jestli je to vidět, tak vlastně bez Cloudflareu, tak tady nějakým testovacím webu jsou tady nějaký čísla. Když jsem tam na Cloudflare, tak se to všechno trošku zlepčilo. Není to žádná super jako bomba to zrychlení, ale pořád tam je. Takže pro lokální web, se vám Cloudflare může docela dobře hodit. Platí to však v případě, že, se ten, že vám ten Cloudflare vrací všechny ty vaše požadavky, které tam máte, že to hitlo tu cache. Když tam mis, tak to znamená, že vlastně ten Cloudflare, ten váš požadavek, neměl ještě v cache. A uh, prakticky se web i trošku zpomalí, protože ten váš, ten váš návštěvník nejdřív komunikuje na Cloudflare, tam čeká, Cloudflare si vědná ten zdroj, který chtěl mít zakešovaný uh, s vaším serverem. Té ta cesta je prakticky dvojnásobná, takže to může být trošku, uh, trošku pomalejší. A uh, další věc, kterou je potřeba si uvědomit, tak je to, uh, že Cloudflare rozhoduje to, co vám zakešuje, podle toho, jak je to často ptaný. Takže když, když máte malou návštěvnost, tak uh, ne až tolik v těch zdrojů, které tam jsou, opravdu zůstane v té uh, Cloudflare cache a bude muset právě vždycky se na všechno ptát. Takže to je dobrý, když, když začnete používat Cloudflare, tak si otestovat po nějaké chvíli, jestli se vám obecně naprostá většina těch požadavků, uh, jestli tam mají hit, když se kouknete do hlaviček, nebo ten miss. Tak, když tam mají miss, Uh, tak to může být z několika důvodů. Buď to, že je tam teda malá návštěvnost a Cloudflare ten zdroj nevyhodnotil, jako že je potřeba kešovat anebo máte už blbě nastaveny nějaký kešovací hlavečky na tom serveru a uh, máte tam prostě někde nastaveno nekešuj to. To můžete byt, odebagovat třeba pomocí nástroje RedBot, uh, který vám lidskou formou ke každému vašemu požadavku na, na obrázek, na JavaScript a na další věci, tak vám řekne, uh, proč to asi nebylo zakešovaný. Poměrně hezky, každou hlavičku tam má vypsanou a říká vám, proč, to asi, proč je to kešovaný nebo proč to není kešovaný. Pak samozřejmě můžete použít běžný nástroj jako ve nebo GT Matrix. Tak, půjdeme dál na další úroveň a to jsou plně stránkový keše. Pod tímhle s tím názvem tak se skrývají prakticky kešovací pluginy, které najdete ve WordPress repozitáři. Je jich poměrně hodně. Uh, začínají vlastně od jednoduchého VP Supercash po komerční uh, plnotučný VP Rocket. A mezi tím je prostě spousty spousty dalších. Tak. Uh, prakticky všechny tyhle pluginy jsou postavené na stejném principu. Uh, jde o to, uh, že uloží nějakou už předpočítanou hodnotu, předpočítanou tu stránku, vextrahují z tohoto HTML statický, uloží to jako soubor a potom vám vlastně těm návštěvníkům, který na ten web jdou, tak vám už servíruje ten vygenerovaný, uh, vygenerovaný HTML a nemusí se ho znovu to PHP -čko počítat. Tak, uh, čem se lišej? Uh, lišej se na prvý v přístupu, Uh, buď to můžou uh, zkoušet, jestli ten soubor cache existuje přímo za to akcesu, takže úplně obejdou uh, veškerý to PHP, který je poměrně pomalý, uh, nebo mají nějaký malý PHP skriptí, který to místo velkého nabopnalého WordPress jádra uh, otestuje za vás a. Uh, Díky tomu mají na tou keší větší, větší, kontrolu, je to trošku pomalejší, ale můžou tam vyrábět takové věci, jako třeba fragmentovou cache, že vám ve stránce, která je zakešovaná, tak vám tam nechají třeba nějaký kousek uh, dynamického místa, který třeba pak dopočítají. A pak mají různé další zlepčováky, že mimo tady téhle plně stránkový keše uh, vám tam doplní třeba mini minifikaci zdrojů a dalších spousty věcí. Tady je obrázek jenom z administrace VP Rocketu, kde je spousty právě těch zlepšováků, který v sobě má. Mezi paměť to je právě ta plně stránková cache, ale má tady různý lazy loadingy obrázků, optimalizace statických souborů a tak dále. Naproti tomu, VP Super Cache, tak ta je poměrně jednoduchá, vyberete si. Chcete ji zapnout, vyberete si mod Simple nebo Expert. Ty se liší v tom, že ten Simple, to je ten, jak jsem říkal, ten malý skriptíček, který tam je, takže pořád je tam nějaký PHP. A uh, Expert, tak to je to, že musíte mít nastavený head Access, uh, kde jsou nějaké pravidla, které přímo kontrolují, jestli ten soubor cache na, na disku existuje a uh, servírujou servírují vám ho bez toho, že by se PHP vůbec účastnilo toho vyjednávání. Takový doporučení nastavení pro většinu případů je nastavit si ten cash timeout na 36 000 vteřin, to je 10 hodin, a timer, po který to chcete kontrolovat, tak je to, tak je to 2 hodiny 7 200 vteřin. Je to proto, že když máte třeba nějaký kontaktní formulář na webu, tak ten používá takzvaný nonce, což jsou vlastně takový tokeny pro jednorázové použití, které ve WordPressu typicky mají platnost 12 až 24 hodin, a kdyby tam byla ta delší doba, tohle se dohromady 10 a 2, ta maximální hodnota 12 hodin, kdyby tam byla delší hodnota, tak se vám může stát, že to odeslání toho formuláře neprojde. Protože vyhodnotí to, vyhodnotí to že prostě neplatí ten token a uh, odeslání formuláře nebude fungovat. Tak podíváme se trošku hloubš do toho uh, VP Supercash, jak vlastně funguje. Tohle je nějaký zjednodušený zápis, který on vám vkládá do toho akcesu při standardním nastavení můžeme tady vidět, že tady se kontroluje několik podmínek. Jo? Kouká, hele, je to post, když to není metoda post, budeme kešovat. neobsahuje náhodou, a tady tenhle ten zápis znamená, že tam nejsou nějaký parametry za otazníkem, jako autor se rovná jedna nebo něco takového. Takže jakmile nějaký parametr s rovnítkem v té adrese, tak se taky nebude kešovat. Pak jsou nějaký kukyčka, kde se kouká, hele, je to člověk, který mi něco komentoval, abych mu nedával, abych mu nedával uh, vlastně za stránku bez jeho komentáře. Jo? Uh, to samý je uživatel zalogovaný, je to stránka chráněná heslem. Tak tady v těch kukyčkách, tak vlastně to jsou takové typy, uh, kdy on uh, místo toho, aby vrátil kešovnou stránku, a když tam něco takového je, tak ji pošle znova. Tak, Potom tady je vidět krásný pravidlo, který říká, hele, koukni se na disk do nějaké té cesty, cache, super cache, jméno toho webu a tak dále, Jestli tam je soubor index .html, to F je jako by test existence souboru. A když je, tak mi uje nějaký interní redirect, který nevidí uživatel a vrať mi ten soubor přímo. Takže v tenhle, tohle to vlastně obejde celé to, celý to fungování toho PHP. Vůbec to ten do je požadavek a rovnou už ten se vrátí tady tenhle ten vygenerovaný soubor. Tady je vlastně taková str stromová struktura, jak to vlastně v té super cache, v té cache vypadá. Když teda dáme nějaký požadavek takhle například wordkem Bratislava, tak vlastně ten super cache vyrobí takovouhle strukturu, takovouhle strukturu webu, kde vlastně v každé té složce podle tady toho len z toho, podle té cesty, která je na serveru, tak v každý je vlastní složka, která má index HTTPSHTML a když existuje, tak to vrátí z cache a nepočítá znova. A tímhle způsobem prakticky fungují úplně všechny ty kešovací pluginy, jenom nějaký mají prostě tady tyhle ty pravidla lepší, nějaký jsou univerzálnější a tak dále. Takže víceméně trochu jedno, jaký použijete pro to základní kešování, vlastně všechny fungují tak nějak stejně. Tak, a teď se podíváme na nějaký grafy, jak to vlastně vypadá, co vám tady ta plně stránková cache může při různým nastavení přinést. Tady tohle je graf, kdy jsem zkoušel takový stres test webu nejdřív bez super cache. tady ta zelená čára je počet paralelních dotazů, který zkouším. Zkoušel jsem prostě pustit od jedné do tisíce uživatelů najednou na ten web. Tady bez cache je vidět, jak nejdřív je to OK, kolem 200 ml nějaká odezva, pak se to se zvyšující se počtem návštěvníků začíná zvyšovat, až dojdeme tady na hodnotu nějakých, kolik je to, 300, 300 konkurenčních návštěv najednou, a najednou to začne padat. A to znamená, ve skutečnosti, že ten web server se právě přetížil a začal vracet chyby. To je tehle žlutá, žlutá stoupající křivka. Takže bez té super cache, jen tak, je to čistý WordPress, tak zvládnu ten server obsloužit nějakých 300 konkurenčních návštěvníků najednou a pak prostě krachnul. A ještě problém je v tom, že od nějakých, od té první stovky, tak se začala docela prakticky lineárně zvyšovat odezva toho webu. Když tam dáme super cache v tom simple modu s tím PHPčkem, jo, tak jak to vypadalo? Tady na začátku to teprve startuje a pak jedeme. Jo? Pak jedeme, odezva se drží kolem 120 milivteřin a uh, tady u nějakých 500, 500 návštěvníků, 400, 500, tak nám začíná zase právě teď se zvyšovat odezva. Až na nějakých uh, dejme tomu šesti stovkách, zase to krachne a už ten server prostě nestíhá. A i s tou super cache, protože je přes PHP, PHP se zadejchá a začínám vracet chyby. Tak, co když tam dáme tu hotel Když tam máme tu hotel tak samozřejmě je tam nějaký start, než to najde, a potom tady vlastně testuje, si, existuje ten soubor té cache na tom disku nebo ne. A pak už se nám ta odezva ustálí. A už je úplně jedno, Uh, kolik těch návštěvníků tam je. Tady je tisíc, uh, tisíc konkurenčních návštěv najednou na ten server pálím a ta odezva pořád bez problému se drží na nějakých těch 110-120 milivteřinách a vůbec nic se neděje, je to prostě úplně v pohodě. Je to tomu serveru jedno, dokud mu nevyplejt vám uh, nějakou jeho konektivitu, uh, tak prostě je mu to úplně fuk a uh, jede dál pro neomezenou uh, prakticky neomezenou návštěvnost skoro. Potom ještě takový, jednou jsem zkoušel, že jsem tam dal právě tu cache tom Nginxu a výsledek je prakticky stejný. S tím, že akorát ten pík na začátku je menší, protože on to má uložený v ramce, takže on, zkontro, on, nemusí už kontrolovat existenci souboru na serveru. Takže zase najelo to a pak se drží, drží návštěvnost kolem 110 mili nezávisle na tom, kolik konkurenčních návštěv na ten web jakoby pálím. Tak, Koukali jsme tam na ty pravidla v, v tomto akcesu, který nám zabraňují kešování, jaký to jsou. Takže když je v tom, když je v tom odkaze nějaké parametry, když to tam tam nezruším v nastavení, tak se nám tenhle ten odkaz třeba nezakešuje a musí se počítat znovu. Problém je v tom, že asi takových odkazů tam nemáte moc, když tam nemáte třeba nějaký para, filtry nebo něco takového. Ale problém je v tom, že ten samý odkaz je třeba na Facebooku. Takže když odkážete něco na Facebooku, tak Facebook tam šoupne tady tenhle nějaký atribut FBCLI. A to způsobí, že vlastně všechny vaše návštěvy, které z Facebooku, tak nejsou zakešovaný a dostanou tu pomalou prakticky verzi stránky a zatíží vám web. To samý platí pro PPCčka. Když máte Google Autotagging, tak ten tam zase dá nějaký svůj parametr. A nebo obecně, když si ty odkazy sami zakešujete, třeba UTM-kama do e-mailu. Pokud tam máte tohle z tak vlastně všichni vaši návštěvníci z mailingu tak dostanou nezakešovanou podobu té stránky, tudíž je to pomalejší a je tam horší experience, což hlavně u těch třeba PPCček tak úplně nechcete. Jak se proti tomu bránit? No, tak můžete použít třeba ten prokit který pro tyhle ty nemodifikující parametry, které tam jsou jenom pro trackování, tak má na to výjimky a když tam jsou, tak vám vlastně i tak vrátí tu zakešovanou verzi stránky. Nebo jsem napsal takový fix do k Accessu, který, který udělá takový triček, že tam ty parametry v URL adrese nechá, ale na pozadí provede interní přesměrování do něj. Je super, když si myslí, že tam ty parametry nejsou. Takže na to pak tady mám fixík a obecně se dá říct, že tady tyhle ty různý parametry při přesměrováních a tak, tak jsou hrozně složitý problém a spousty webů, spousty webů, to má špatně udělaný. Jsem dělal průzkum na nejlepších, jako nejznámějších webových portálech v České republice, tak nějakých skoro 20% webů mělo nějakou formu problému při redirectech s parametrama. Občas je vyhodí úplně, to je zruší měření, občas prostě to zduplikujou, občas když tam uh, ten web funguje a Facebook tam přidá nějaký svůj parametr, tak vedou na neexistující stránku. Takže je dobrý si trošku ohlídat ty parametry, jestli opravdu, když ten váš web načtem s parametrama, jestli se všechno stane tak, jak se stát má. Tak. Uh, pak je pár takových situací, kde je blbý, uh, kde tu cache používat. Uh, za prvé to jsou dynamické stránky, uh, což může být většinou, že tam jsou přihlášeni nějaký uživatelé, tak ty mají nějaké svoje informace, které identifikují a tak. Mají tam nějaký třeba svoje meníčko, nějaký uživatelský profil, tak to nechceme zakešovat, aby to měli všichni uživatelé stejný. Každý by měl mít vlastní, samozřejmě. Uh, takový takový ještě případ je web s košíkem. Samozřejmě nemůžeme kešovat košík, protože ho zakešujeme, tak všichni uživatelé budou mít obsah košíku toho prvního uživatele, což je docela, docela, blbý. A blbě to funguje, samozřejmě, když máte na e-shop nějaké filtry, kdy si to seřadí někdo od největšího, od nejdražšího a tak. Zase tohle nastavení nechcete, aby měli všichni uživatelé vašeho webu. Když tyhle funkce chcete použít, a chcete zároveň to mít zakešovaný, tak je potřeba to přepsat do nějakého JavaScriptu, který to vlastně udělá na pozadí, že ta stránka základní pořád stejná a zbytek prostě už vyřeší nějaký JavaScript. Uh, pak, jak už jsem tady naznačil ty cache, tak je potřeba si dát bacha na ty stránky s formulářema, aby tam nebyla nějaká ochrana, uh, jako ten nonce ve WordPressu, uh, která, když vlastně zakešujete ten tok token, tak uh, když bez cache, tak aby prostě jenom jeden návštěvník to měl správně a všichni ostatní to měli blbě. Tak a standardně u toho WordPressu tak ta bezpečná doba kešování je těch 10 hodin, jak jsem říkal. A když nemáte web, kde jsou, kde jsou formuláře, kde je to jenom prostě nějaký blok nebo něco takového, kde fakt nejsou žádné takhle dynamické prvky, tak není problém to nastavit třeba na 14 dní. Vůbec to ničemu nevadí. Ale když tam máte ty formuláře, tak bacha na to. Tak. Uh, takže ta hlavní věc. Uh, pozor na to, že uh, doporučovat kešovací plugin a e shopech tak není úplně nejlepší. Protože, protože tam prostě dobře nefungují. Tak. Co ale, když chci i ten E-shop zrychlit. Tak jsou tady další cache? Máme ve WordPressu například objektovou cache, na kterou, pro kterou mám podporu. A e, tam jde o to, že vlastně e, WordPress samotný, když pracuje s kontentem, tak to je nějaký velikánský objekt, který je vypočítaný ze spousty databázových dotazů a tvoří se prostě velikánský objekt s nadpisem a bla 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 kontentem a spoustou metavěcí. A to je o, náročná operace. Tak e, fajn je, že tady ty si všechny e, dotazy, kterým prostě vedou k vytvoření toho objektu, tak jsem schopný uložit lokálně. Uh, tady se je vý, výtah prostě jednoho příspěvku uh, právě z té objektový cache. A tady vidíme, co už má prostě ten WordPress k dispozici. Hele, je tady uh, nějaký uh, tagy, jo, jsou tam tagy. To je zase, to jsou databázové dotazy. Uh, jsou tam kategorie, další databázové dotazy. samotní informace o postech, databázové dotazy, uh, post meta například. Zase tady spousty databázových dotazů WordPress musí vykonat, aby vlastně ten se objekt se A když mu to zakéšuji, tak je má k dispozici rovnou. Takže ušetříme objektovou keší spousty databázových dotazů. Uh, problém je, že uh, nějaký objektový úložiště Musí mít podporu na tom vašem webovém serveru, což bohužel většina sdílených hostingu nemá. A do WordPressu, když to chcete použít a ten váš server to má, tak musí doinstalovat DropIn. DropIn pro tu konkrétní technologii, je to buď to Memcache, Redis, XCache nebo APCU. A když to všechno máte, tak pak můžete narazit na další problém. A to je to, že když těch dat je zase až moc, Uh, tak začnou, začne to být trochu kontraproduktivní, protože tam je serializace dát. Když něco ukládáte do těch kešovacích engineů, tak se ten objekt musí nějakým způsobem zabalit do formátu, za kterého zpátky jde získat ten objekt. A to může být poměrně náročný. Uh, další problém té objektový cache je v tom, že ne všechny pluginy a šablony s ní počítají a může se vám stát, že prostě na něco si musíte prostě počkat a uh, šablona si myslí, že už, že je to aktuální, ale objektová cache prostě vrací něco jiného. Tak, ta serializace v reálu, jak to vypadá, tady je prostě nějaký serializovaný objekt, je to nějaký řetězec, pak musí přijít nějaký makáč, který prostě ten objekt prostě zpracuje a vyrobí z toho, vyrobí z toho už ten opravdový, opravdový objekt. To už může být poměrně náročná práce a když máte prostě, nevím, zpracovat takhle serializovaných několik stovek dotazů, nebo stovek objektů, tak je to fakt jako záhul. Tak, ta hlavní teda věc, co dělá to objektová cache, je redukce dotazů. Tady zase čistý WordPress, uh, pustil se měření, uh, bez objektový cache, tak mi vykonal tady 26 dotazů, když jsem ji nasadil, tak z těch 26 to kleslo na 7. Takže to dobře funguje, právě když máte Dejme tomu 100-200 databázových dotazů, když ten WordPress dělá. Tak v té době se to ještě vyplatí nasadit, protože vám to zredukuje většinou poměrně dobře. Když už jich je tam několik set, tak narazíte na to, že už to začne být kontraproduktivní kvůli té nároční serializaci. Tak další věc, co WordPress nabízí, tak je uh, transientní cache. Uh, to je takový triček, uh, kdy vlastně ten objekt se neuloží do, tý, do toho storage engineu, ale přímo do databáze. Takže to, co je náročné, tak vám to zabalí a dá vám to jako další výpočet do té databáze a máte to všechno, uh, 10 dotazů, prostě zabalíte třeba do jednoho z, uh, v té databázi. Tak. Uh, další věc, kterou můžete uh, docela úspěšně použít, je obcache. Obcache je taková fičura PHP, kde se vlastně skompiluje, skompiluje ten zdrojový kód a louží do ramky. Což samozřejmě pak spotřebovává další RAM. A je to ta věc, proč ty nové verze PHP jsou o tolik rychlejší, protože líp umí pracovat s tou obkeší. Samozřejmě musí na tu opcache být nějaký místo na tom serveru, musí tam být vyhrazený prostor, kdy vlastně jeden běžný web sežere většinou kolem 20 MB ramky. Takže na těch sdílených hostingách uh, tak se může stát, že ta uh, hodnota té obkeše uh, tak je menší a ne všechny ty weby, co tam jsou, se do ní vejdou. To je se tam je, ale prostě nějaké web je pomalej, protože není v obkeši a nějaké je rychlej, protože v té obkeši je. Uh, stav té obkeše, uh, tak si můžete zkontrolovat, jsou na to různý tady nástroje. Uh, tady třeba na tomhle tom serveru je vidět, uh, že tady je uh, kolik 200 mega zhruba, <laughs> jo, 256 mega RAM je jí při, přiřazený a jejich 60, 62 mega ještě volných. Kdyby tohle to bylo plný, tak se ta cache musí vypráznit a znovu se začíná plnit. Takže uh, tohle to může rozhodnout na sdíleném hostingu, jestli tam je ob jak je velká, jestli zrovna ten váš web, ty vaše skripty jsou rychlí nebo pomalý. Jo? Uh, tuhle sounotu můžete trošku zjistit i z PHP Info, ale tam takový docela nečitelný. Tak. Uh, další věc, další cache na těch serverech, tak je samotná disková cache uh, přímo, uh, přímo na serveru. Uh, a tady platí pravidlo, že ramky není nikdy dost. Uh, I když vaše aplikace nevyužívá maximální množství ramky, tady se můžeme kouknout, že uh, to zelený, tak to je právě aplikační cache, co potřebují ty weby, aby běžely. A tady se žere nějakých 18 giga. Jo? Nicméně ten, Linuxovej, ten Linux využil tady ještě dalších 14 GB toho modrý jako dočasnou cache těch souborů, takže nemusí šát na disk. Takže on má ještě 14 GB různých souborů, objektů naházený v ramce, aby nemusel šát na disk. Takže to znamená, že když máte prostě spousty ramky, tak Linux si s ní vždycky nějakým způsobem poradí a když kupujete VPS, tak je dobrý třeba mu nějakou tu ramku ještě přidat, protože fakt tomu serveru to pro ten výkon pomůže. Tak, další věci, co můžete kešovat, tak těch je samozřejmě spousty. Já třeba mám strašně rád cache lokalizací ve WordPressu, protože když máte WordPress v jiném jazyce než v angličtině, třeba ve slovenštině, tak jsou tam lokalizační soubory, který prakticky jejich zpracování sežere třetinu času práce, nebo třetinu času prostě toho WordPressu, když se vykresluje, nebo když se počítá. A když to zakešujete, tak ušetříte třetinu, třetinu výkonu a je to fajn. Máme tady vlastně ty moje pluginy, jsou jako emu pluginy tady v mém repozitáři a mám dva. Jeden je ten obyčejný, ten se jmenuje Mokeš. Tam jde o to, že udělá takový tříček, že vlastně všechny ty lokalizační informace co tam jsou, tak z nich udělá PHP třídy. Což znamená, že to jsou vlastně PHP soubory, tudíž ještě můžete trošku podojit ten webhosting, když má volnou obkeš, protože i ty lokalizační soubory, přesou jsou PHP, tak je uloží do té obkeše. Takže všechny ty lokalizace pak načítáte z ramky. Takže tím podojíte trošku ten uh, web server. Uh, když tohle se chce použít a máte rozšíření IG, IG binary, což je takový doplněk do PHP, který zase není moc dostup jako běžný, ale když máte VPS, tak ho tam můžete dát. A ten řeší problém, ty serializace jak je náročná, protože to uloží binárně a to je mnohem rychlejší, než když musí se zpracovat ten gigantický řetězec. Tak, a pak jsou samozřejmě další další keše, který si můžete vymyslet. Můžete zakešovat menu, můžete zakešovat výstup widgetů. Zase vám to může trošku pomoct, pomoct výkonem, když to řešíte v této fázi. Tak, a teď se podívejme na reální měření, jak to vlastně, jak to vlastně vypadá. Jo? Takže tenhle je první vlastně čistý WordPress bez zapnutý obkeše, nebo by to bylo v případě, že ta obkeše na tom hostingu pomalá, plná. Jo? Takže 283 ml, 22 MB ramky to sežralo. Tak, zapli jsme obkeš a vykreslení o zpracování toho WordPress jádra, tak mi už sebralo jenom 188 ml. Jenom zapnutím obkeše, protože si ty soubory toho WordPressu sečtou z ramky. Uh, sklesla je paměťová náročnost, protože on má ten WordPress no, spoustu těch souborů v rámce a uh, další na ten další běh jako doplnili jenom tu šablonu a pluginy a takovéhle věci. Jo? Uh, další věc, když nasadíme cache lokalizací, uh, tu moji základní s těma třídama, uh, tak najednou z těch 188 už máme jenom 128, to další zrychlení. Už jsme to prakticky uh, víc než dvakrát zrychlili. A uh, tady zase klesla ještě ramka, protože ty lokalizace toho WordPressu jsou v OP uh, A teď, když zasadíme uh, cache lokalizaci s tím IG binary, tak ještě trošku jsme to zrychlili, protože tam je uh, poměrně rychlá ta deserializace rychlejší než vytváření těch objektů. Nicméně už nemáme, už nemáme v rámci uh, ty lokalizace, a uh, náročnost Ramky se zvedla, protože on musel přečíst ten soubor s tou lokalizací. Sice je serializovaný, ale zase nám to něco sebralo. Tak, pak ještě další takový triček. Tady jsem ještě použil znovu cache lokalizací, tu nejrychlejší, co mám. A ještě jsem použil ten samý trik, co jsem použil v tomhle případě ty PHP třídy. Použil jsem je pro obcache. To vám za chvilku ještě ukážu. A to jsem už se dostal na jenom 105 mV. Zároveň to je způsobený tím, že tady ubyly ty, ubyly ty, ubyly ty dotazy. Tak, a jak jsem to dosáhnul? To máme tady. Když jsem mluvil o té objektový cache, že potřebuje podporu serveru, tak to nebyla úplně pravda, protože mě napadlo, když už používám tu chytrou, chytrou obcache pro no, tu chytrou cache pro lokalizace jako PHP třídy, kde není ta serializace náročná, že by to šlo použít i pro tu obcache, aby vlastně server to ukládal jenom do nějakých souborů, No, tak jsem zjistil, že nechtěl jsem to psát dlouho, Přemýšlel jsem nad tím třeba tři roky, že to napíšu, a mezi tím už to někdo napsal za mě na podobný princip. Takže na tomhle odkazu si můžete sehnat, stáhnout vlastně obkešový dropin, in který dělá to, že vám vyrábí vyrábí ty objektový keše objektový přímo v cache složce ve WordPressu a vlastně takhle vám tam vytvoří spousty, spousty souborů, ve kterých jsou jednotlivý, jednotlivý ty data, prostě, serial, no prostě jako přímo PHP objekt, tady je vidět nějaký post, jo, všechny ty parametry, které by musel tát, ta databáze, tam jsou. Tak, já na to ladění tak používám PHP profiléry a používám Blackfire IO, který zase, aby mohl fungovat, musí být podpora, musí to rozšíření být nainstalovaný na serveru, což ne vždycky je, plus je to placený nástroj, a když ho nemáte, tak si docela dobře poradíte pomocí pluginu Query Monitor, což je takový pěkný rozšíření, který vám ukáže spousty zajímavých informací a hodně se jich hodí pro libovolný vývoj. Ty samé věci, co jsem zjistil z toho Blackfireu, tak tady mám. Tady mám dobu, jak to vykonávalo, kolik rámky to sežralo a kolik času jsem strávil databázovými dotazama, který pak mám i vypsaný, mám tam, jaký to dělalo, pohodl, a tak dále. Tady je takový výpis toho panelu, když to dáte do detailů, co všechno tam je za informace. Máte tam systémový proměný, proměný toho, toho WordPressu. Fakt je to super nástroj, doporučou vyzkoušet, protože vám uh, ulehčí, ulehčí spousty času i při tom vývoji. Jo? Tak a to už se blížíme do závěru. Tady je seznam těch věcí, uh, které si myslím, že byste si s mojí přednášení měli odvízt, odníst. Uh, takže máme tady říkám, ty expert z lavičky. to je strašně jednoduchá věc, která pomáhá mějte je vždycky když máte větší návštěvnost, aby to uh, bylo smysluplný kešovat, anebo máte geograficky rozdílný web, že máte prostě, obsluhujete víc třeba států, tak použijte Cloudflare nebo podobné služby. Uh, můžete vyzkoušet moji cache lokalizací, která dost rapidně, no, o třetinu je schopná zrychlit jádro WordPressu, a má minimální side efekty. Pokud máte prezentační weby nebo blogy, použijte nějaký z těch kešovacích pluginů, dejte si bach na parametry v URL adresách. Pokud máte e-shop a chcete to optimalizovat, tak je to problém, protože musíte fakt začít od základů. Nejlepší je prostě hledat ty špatné komponenty, které tam jsou, které trvají spousty času a může vám pomoct objektová cache, pokud tam těch databázových dotazů není zase nějak extrémní množství. A uh, když máte nějaké sdíleného, stejnou vlastního, stejně kontrolujte si velikosti obcache, jestli uh, se efektivně využívá. A když kupujete Dedic, tak si kupte víc RAM rovnou, protože ten Linux bude strašně rád. No a když to ladíte a nemáte profiler, tak zkuste ten Query Monitor plugin. Tak, to je za mě všechno. A ještě bych vás chtěl nakonec pozvat uh, na WordCamp Praha uh, 2020, který bude poslední února, tak vás tam moc rádi uvidíme. Super, děkujeme krásně. Já tu mám na tebe dvě otázky. O který cache plugin pro multisite? Uh, multisitu bez problému, no, většinou bez problému podporuje jak ten VP Super Cache, ne, no, neměl jsem s tím nikde problémy, a uh, multisite je bezproblémová i ve VP Rocketu. Takže uh, říkám, já mám třeba ten VP Super Cache rád, protože dělá jenom tu jednu věc a je strašně predikovatelný je strašně predikovatelný v tom, co dělá. No. <laughs> Tento náš mikrofon dneska nějak zlyhává. Dobrá, ještě jedna, teda má význam řešit CDN pro weby cíleně na český slovenský trh? pokud mají dostatečnou návštěvnost, tak určitě má. Říkám, u toho kešovacího engineu, jako no, obecně u těch CDNek, tak dobře, když používáte CDNku typu Cloudflare, která jako průchozí, že zjišťuje nějakou analýzou, dotazuje, jestli má smysl ten zdroj kešovat nebo ne, Uh, tak potřebujete trošku nějakou návštěvnost, aby zabrala. Pokud máte CRN takového typu, že tam ty soubory nahrajete a oni tam prostě ležejí a jsou dostupní pro všechny, tak to má určitě smysl, ale stojí to nějaký peníze, takže už je to o tom, jestli se vám to biznisově vyplatí. Ale naprostá většina těch CRN, uh, tak vám, když mají teda data centra někde poblíž, tak vám pomůžou, protože jsou optimalizované na delivery těch statických souborů, takže o pár procent to vždycky ten web zrychlí. Dobré, super, ďakujeme. Myslím si, že to bude už teda všetko. Ještě raz veľmi pekne ďakujem a môžete se tešiť teda na poslednú prednášku tohto dňa. Dobra.